Čau lidi, vítejte u druhého dílu ze hry Portal jedničky a jo, jdeme pokračovat tam, kde jsme zůstali, já jsem tady jenom omylem vystřelil, co bylo omylem. Takže, počkáme, až se tady to udělá. Jo, počkat, totiž tady to bude trochu zapeklité. No jasné. Tady to bude trochu zapeklité. Yeah. Počkej. Počkej. A? Jo, dobrý. Já jsem až tak blbej. Hell yes. Já jsem totiž blbej. No to je jedno. Já měl tam, kde svítí to... Toto, tam, kde svítí... To světýlko. Tam jsem to měl dát. To je jedno. Já jsem trochu... No, nevadí. Nevadí, nevadí. Ech jo, to asi nějak nejdřív nepochopil, nebo i tak, to je jedno, ale dobrý, chápu. A nic, mezi tím můžete dát odběr, like, komentář, komentářníci a jo, jdeme dále. A? Takhle, rozumím. A? Aha! Aha! Jo, jasný, rozumím. Něco si uděláme miniaturu, tak můžeme jít. Tak, přijeď, otevři. Tak, nice. Jasně, já jsem to tam všem ty díry, no, nevadí. Jedem, jedem. A kam? Vůbec nevím, jak je to dlouhá hra, já jsem někde viděl celý gameplay, který trval hodinu. Je to možný, I guess, Jiroko? Počkej. Ah, haha, že budu jen sem. A takhle. Kde je ale? Jo, takhle! Ne. Počkej. I'm confused right now. Jo, tak dobrý. Už nejsem confused. Snad. Okej, okay, jedenáctka. Ty vole. A tam je portalgana. No, Duke, to jsi mi poradila, ty vole.
Já nevím. Jo, ale teď jak se vrátím zpátky. A... aha, tak je dobrý. Já jsem umřel. Dobrý. Třeba na druhou stranu more. Ne. Nicht. Jo, počkej. Ne, počkej. Tam potřebuju. Ano, šikovna. Ano. Tak. Já mám druhou stranu. Nice. Jasný, rázamem. Rázamem. Pacem. Jedem. Makám. Jde na druhou stranu. Už jsem to pochopil. Hošia, děvčata, já to pochopil. Trvalo mi to jenom nevím kolik minut. A hotovo. Už mám... oba portály. Jak oranžové, tak modrý. Pokčem. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Ha. Ale mě baví. A taky mi to pěkně zavaří mozek, kámo. To nám dobře? Ne, nejsem. Já počkej. To mi mohli říct rovnou, že tamhle to je taky. Jaj. Jo, jasné. To tu jsi debil, no. Počkej. To natrefím, nebo jo? Prejo. A nic, jdeme zase dolů. What the fuck? Ne? Už se to už, já nevím jak se to jmenuje, ta chujovina, ale blíží se boss fight, nebo nebo nevím, ale chápu to, jak to myslím. Tak. Pak tady mám. Já tohle nechci. No nic. Tohle zase doděláme asi příští díl. No nic, díkujeme, že jste se koukali, zanechte like, odber, koukejte se mě nenadále a zatím bye bye.